What about? Oh. Boleh dong. Mari. Pravá 6, levá 3. Knee down. Krása. Jdeš, punt, já to vytáhnu. Hezký, hezký. Je to všude hovna od těch kos. Nazdar! Haló? Co? No, můžem si popovídat, to není problém. Můžeš mluvit v češtině, prosím? Pojď sem, pojď, pojď! Pojď! Kam jdeš? Ty tam nemůžeš. Bre. No to když můžeš, tak já jedu, no. Čus. To je úplně silnice celá pro mě, tyjo, to je nádhera. Co mi vyběh GoPro, bude poprdeli. Přátelé, to proč jsem tady teď zapnul kameru? Má hned dva důvody. Asi jeden ten, že bych vám řekl, proč jsem před 14 dní mám odjel z Rakouska dřív, než jsem chtěl. A to ještě ne na motorce, ale na vozejku.